protože ty prvňáčkové jsou tak krásný, že jim to potkáme ještě jednou. Tak jestli chcete, tak znovu prosím. Já vám za prvňáčky moc krát děkuju a děti z první třídy nám přinesly druhu. Přinesly vlastně trochu barev i té naší škole. Dalo by se říct, že škola dostala ke svým 50. že dostala barevní kaza za obrovskou rekonstrukci a taky skvělé sportovní hřiště. A to bych tady chtěla poděkovat vedení města. Jsme moc rádi, že takovou krásnou domovou školu máme. Tak vážení rodiče, protože to jste tady především rodiče. Já věřím, že se vám celá naše akademie líbila. Že jste tam cítili ten náboj, tu energii a tu sílu a tu radost, kterou do toho děti dali. A kdybyste viděli zákulisí, tak byste tam dokonce vnímali nejenom ty emoce, ale i ty slzy. A já se tady zeptám, Klárko, co se líbilo tobě? Ta byla moc hezká, to myslím, že když jsem tady viděla vepředu naše maminky, že u toho možná taky trochu to bude. A Láďo, tobě? Mně se nejvíc asi líbily devítky, když tam byla. No, devítky, řekněte sami, Karel, Bob a všichni ostatní prostě byli úplně uchvatní a tam byly právě ty emoce a to v tom zákulisí. Aspoň vidíte, že jsme do toho opravdu dali. Takže pojďte prosím vás ještě jednou obrovským pokleskem poděkovat všem dětem a našim pedagogům. Děkujeme, vám opravdu děkujeme. A protože za sebe jako za vedení školy můžu říct, že ta naší škola je opravdu velké množství pedagogů, kteří jsou nápadití, cílevědomí a mají chuť do té své práce, tak já věřím, že budeme kvalitní vzdělávání a takovéhle zajímavé a úžasné akce nabízet i v těch dalších letech. A já na naší škole přeju, ať se jí takhle daří jako do posud nejméně dalších 50 let. No a teď jsem si nechala ještě několik menších poděkování. Chtěla bych samozřejmě poděkovat sponzorům, firmě Heroflex Reklama, Fabro, firmě Kano.cz, samozřejmě kulturnímu domu Dukla, který nám velmi vypomohl, také velkou obchodu potraviny Hovorka Catering. Finanční příspěvek také nám předalo Sdružení rodičů a přátel školy, takže za to taky dík a městský obvod Pardubice 5. No a na úplný závěr, protože to si nemohu odpustit, jsem se nechala poděkování realizačnímu týmu. Ono ho neuvidíte, no možná až na několik dní úplně naposled, ale dovolte mi, musím je vyjmenovat, protože jejich síle pomohla, ta síla a náboj pomohly k tomu, že se nám to opravdu takhle povedlo. Takže nejdříve bych řekla, že takovým hlavním iniciátorem a kdo tomu celému dal ducha a myšlenku byla paní Romana Stanislavová. Pojďme jí zatleskat. Je to jinak třídní učitelka 5A. Dále bych chtěla mluvit o Idě Kohoutkové a Evitě Havránkové, které byly u zrodu všech představení a s dětmi pilovaly až se dostaly do této podoby. Takže tam bylo také obrovské množství energie. Poděkujme jim. Pak nesmím zapomenout na naší kolegyni Lenku Řádkovou, která nám hlídala kvalitu jazykového projevu. Mezi organizátory patřila Edita Kaseslová a Linda Prascová a těm také obrovské poděkování, protože ty to hlídali na všech frontách, jakýkoliv mají závěr, aby prostě nebyl a rychle a v klidu se vyřešil. Takže pojďme těmto všem poděkovat.
vychovatelku Danu Strakošovou, ta také pomáhala na organizaci, ale především nám potom pomohla s prezentačním materiálem akademie a tak také s malými dárky. No a na úplný závěr, myslím si, že celou takovou tu atmosféru nám nejvíce podpořili zvukaři. A takže prosím, obrovský potlesk pro zvukaře, kterými je Jan Luba, Tomáš Boho a Jan Stanislav. Potlesk prosím. No a nešlo by to bez jednoho, sice to není náš kolega, ale je tady z kulturního domu Dan Viktorín, který s chudou okolností nám bývalý žák a ten nám pomáhal s oponou kubicami. A to bylo opravdu vlastně nevidíte, ale možná ho někdo z vás znáte. Takže poděkování prosím i pro něj. Aha, tady je. Tak to uvidíte. Vážení rodiče, přátelé, my vám děkujeme za obrovský potlesk a teď mi dovolte, abyste s Klárkou a Láďou a s našimi prvňáčky s vámi se všemi rozloučila ještě při klonech Vltavy. Mějte se krásně, děkujeme, že jste přišli mezi nás a nashledanou.